My jsme v dnešním utkání chtěli potvrdit dobrý vstup do sezóny. Opak byl pravdou. My jsme prvních 40 minut nehráli vůbec náš hokej, kterým se prezentujeme, a bylo to bez tlaku do brány, bez důrazu v předbrankových prostorách a lehko vážně v obraně třetině. V tomhle nás soupeř jednoznačně předčil, byl bojovnější a hrál si svou hru. My jsme nevyužili paradoxně, utvořili jsme si gólové šance jak v první třetině, tak ve druhé, kdy jsme nedali obrovské šance v přesilové hře 5-3 a soupeř zaslouženě odskočil. Ve třetí třetině si myslím, že jsme začali hrát ten hokej, který musíme hrát, pokud jsme byli úspěšní, nicméně soupeř už si vedení pohlídal a gratuluju mu a my musíme v dalším utkání přestoupit jinak. Jsme chtěli hrát aktivně, protože jsme věděli, že Přerov je velice kvalitní místo, který hraje chytrý hokej, to tam ukázali několikrát. Nám se podařilo dát góly, bohužel ve třetí třetině jsme dostali 4-0 a udělali zbytečný faul. Soupeř se tím dostal do hry a ukázal, jakou má sílu. Během chvíle se dostal na kontakt, naštěstí se nám teda podařilo ten zápas uhrát. Tam musím pochválit všechny hráče. A i ty mladíky z té juniorky, který nastoupili, protože máme poměrně velkou maratku a jsme byli rádi, že zaskočili, a když byli na ledě, tak tam odvedli dobrou práci. Takže poděkování hráčů, že proti takhle kvalitnímu soupeři jsme to dokázali urvat dnes.